Než se pustíme do těch metod, který uvidíme, jestli dneska stihneme, dneska je 10. týden, juhu, už je vidět ten konec, to je dobrý. Čekají nás teda metody řešení mechanismů, pak bude přednáška na sférický pohyb, pak bude taková ta extra přednáška s nějakýma věcma, co jsem zapomněl nebo co mě tak jako napadnou. Tam máme takovou rezervu, takže když nestihneme dneska metody všechny, tak to pořád stíháme a pak bude vzorová zkouška. Tady jenom vám ukážu graf. To jsou výsledky toho prvního testu. Jo, 10 bodiaři, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bod. Nebo 0 a 1. Tak a tady jsou četnosti. Tak jako není to úplně gausovka, má to takové jiné rozdělení, ale dopadlo to, musím říct, asi líp, než jsem čekal, takže dobrý, jsem byl spokojen. Ten druhý test, myslím, že je 12. týden, takže za 3 týdny od teď, jo. Teď je 10., 11., 12., tak za 14 dní. Za 14 dní. Takže ti, co tam mají těch bodů málo, tak se na to pořádně připravte. A co se týče zkoušky, tak termíny ještě nemáme učebny, takže vůbec netuším, kdy učebny budou. Včera jsem to urgoval ještě, ale nevím, kdy nám přijde, kdy budou a který volný učebny. A ještě teda doufám, že do té poslední přednášky, do té 13. to musíme už mít rozmyšlený, jakým způsobem ta zkouška bude probíhat. Obecně platí pořád to, co je, nevím, jestli je to na e-learningu, ale snad jo, to znamená ten teoreticko-praktický test a příklady, nicméně ta forma, kterou bude třeba ten test, tak to ještě na tom bude muset zapracovat, protože fungovalo to nějak, pak byl covid, takže se to předělalo celý do online formy, teď už covid zase není, ale tak, jak je to nachystané, tak mě to dávalo docela smysl, takže uvidíme, jakým způsobem to vymyslíme. Já možná zkusím to během příštího týdne s kolegama cvičícíma nějak probrat a vymyslet nějaký návrh a můžeme ho potom tady i třeba probrat, aby se profesor najedl a studenti zůstali celí, jo? Abyste nějak rozumně prošli. Jinak mě docela potěšilo, byl jsem překvapen, že tady ty přednášky, co pak dávám na YouTube, tak to sledují lidé z jiných škol, tak mně přišel děkovný e-mail od někoho z Prahy, že teda udělal kinematiku díky těm videům. Tak to bylo takové, jako, jo, dobrý. Tak. Potom ještě možná jenom takový kratoučký doplněk. Prosím vás, my docela dost jsme dělali ty grafiky a i co se týče těch metod, tak ukážem si jednu takovou jednoduchou metodu, která je hlavně na rychlosti a pak už budeme dělat ty početní. Ale já bych byl rád, kdybyste tu grafiku nebrali, jakože je to něco staromodního, protože díky tomu získáte nějaký vhled, jo? Jakým způsobem jsou třeba ty pohyby rozložený. Budete to potom potřebovat, pokud budete pokračovat v nějakých vyšších, já nevím, v rotorech a tady v těch předmětech, kde bez toho, bez nějaké té grafické představy se vám to bude strašně špatně chápat, jo? Protože ne všechno se dá řešit, takže to namlátíte do těch matic a pustíte tam nějaký soft a pak koukáte, co se děje, jo? Zvlášť, když jsou to nějaké trošku složitější úlohy. Tak, potom jsem vám ještě chtěl ukázat tu asi na té 12. přednášce takový úplně boží mechanismus, takovou planetovou převodovku, což je aktuátor dělaný do leteckého průmyslu, nejmenovaným mým bývalým studentem pro nejmenovanou velkou firmu, ale podléhá to tolika jakýmsi patentovým ochranám a utajení, že mě to zakázali, tak vám to neukážu. To je taková informace, která vám k ničemu není teda, ale zkusím vymyslet něco jiného. Tak, dobroš, takže my jsme si udělali ten úvod k metodám, jo, takže jenom stručně zopakuju, máme ty grafické, máme ty počtářské, obecně platí, že ty grafické se většinou udělají rychle, jo, načmáráte obrázek,
a vidíte, co se děje, jo, ale když potřebujete ty čísla, no tak je jasný, že když budete odečítat nějakou velikost vektoru, tak to asi nebude úplně ono, takže na to, na ty reálné úlohy se používají ty počtářské metody, které ale většinou zase nejsou úplně intuitivní, takže si nemůžete být jistí, jestli ty rovnice třeba, které jste sestavili, tak jsou dobře. No, to až pak se podíváte na ten výsledek. Tak a my jsme si z těch grafických ukazovali toho Coriolise, nebo spíš jsme si ho tak refreshli. To znamená, to umíte, to dělá ten složený pohyb na cvikách, furt dokola, jo, libovolný mechanismus, tady tímhle s tím jste schopni zvládnout. Jo? Tak a nadefinovali jsme si kinematický řetězec a to dělení základní, jednoduchý, složený, uzavřený, otevřený. Dneska na to narazíme, že podle toho, jaký typ kinematického řetězce to je, tak takovou metodu nebo úpravu nějaké metody nebo variantu určité metody budeme muset zvolit. Jo? Tak. Takže teďka už půjdeme konkrétně na ty metody. Zůstaneme ještě u těch grafických, aspoň grafické metody. Jinak u každé té metody budu chtít, potom to bude i na tom testu, u zkoušky, abyste věděli podstatu té metody a její použití. To znamená, na co je dobrá, na co je blbá. Jo? Tak. A my si teďka, jo, těm metodám založeným na složeném pohybu se říká Coriolisova metoda, to jsme už teda probrali docela důkladně, a teďka ta druhá se jmenuje pólová metoda. Pólová metoda. Tak. Takže, podstata metody, to vám nadiktuju, to se mě nechce psát. Takže řešíme mechanismus na základě složeného pohybu. Řešíme mechanismus na základě složeného pohybu. Pro pól relativního pohybu PIE kde ten index I patří ke hnanému členu, takže tady to je hnaný. A to je hnací. Jo, či tady tohle je vstup, to, co vím, tohle je výstup, to, co chci. A je to pořád složený pohyb, to znamená složený pohyb, že jo, je relativní plus unášivej. A celá ta finta té metody spočívá v tom, že to řeším pomocí složeného pohybu, ale ve speciálním bodě. A tím speciálním bodem je tady tenhle ten pól PIE. Jo? To znamená, že ta metoda má vlastně dvě fáze. Napřed najdete ten pól, to už umíte, ne, věta o třech polech, to všichni znají. A když už ho máte, tak v něm to potom řešíte. Tak, nevím, možná vás napadne, proč je ta metoda, jako v čem spočívá její kouzlo, ale tak napíšeme si použití. Použití. Ta metoda je výborná na rychlosti. A ne úplně výborná na zrychlení. To je tak třeba tak. Tak, napadne někoho, ukážem si na příkladu, jo? Já myslím, že z toho to bude úplně jasný, ale když bych vám nechal teďka chvilku, ne, jestli už jste byli na obědě, někdo vidím, že baští, dobrou chuť, tak v čem myslíte, že je kouzlo té metody? Že, co je to pól? Pól je nějaký místo, ve kterým je rychlost nulová. Jo? A teďka
My jsme, když jsme hledali ty póly, tak jsme napřed hledali vždycky pól toho absolutního pohybu. Jo? Ale potom u věty o třech polech jsme si ukazovali i ty, jak se hledají ty místa nebo póly relativních pohybů, jo? Nebo těch složených. Že jo? To tam jste, doufám, aspoň na cvikách probrali docela důkladně. No a my, když si najdeme tady tenhle ten pól, tak my víme, že tahle rychlost, jo, tenhle pohyb I vůči J, bude nulový, protože je to v tom bodě. Jo? To znamená, že se nám bude velmi snadno zjišťovat výsledný, tady ten výstup, který chceme spočítat, rovnou z toho vstupu. Jo? Že tam vlastně ta rovnice se nám jako smrskne, že bude mít jenom jeden člen. Jo? Tak, příklad. Čekejte, já si to musím... Třeba takhle, jo? Takový klasický čtyřkloubáček. Dvojka, trojka, čtyřka. Mám zadanou tu dvojku, jo? To znamená omega 2, 1, alfa 2, 1. A chci vědět omega 4, 1, alfa 4, 1. Dneska to strašně funí, tam nějak nefunguje ten odfuňovací filtr. Defuňátor. Tak. Tak, takže furt to řeším pomocí toho složeného pohybu a řeším to tak, že mě zajímá, co zajímá mě ta čtyřka, jo? Takže já si napíšu rovnici rovnou 4,1 pomocí relativního pohybu, který mám daný tady tímhle s tím předpisem, tím PIJ. Jo? To znamená výstup vůči vstupu, což je, že jo, výstup je 4, vstup je 2, takže 4,2 plus 2,1. Jo? Čili to, co chci... Místo, kde to dělám, který mám daný, no a aby mě to vyšlo, aby to byl ten složený pohyb. Čili když se nad tím zamyslíte, tak jakoby my jsme udělali to, že jsme jakoby celý ten mechanismus přehodili, jak kdyby tady tohle bylo fixovaný a ta dvojka bylo to těleso, který vyšetřujeme. Jo? Tak. Čili vědí všichni, kde je pol P4,2? Protože to je ten pol, to je to PIJ, jo? P4,2, víme, kde je. Kdo to vyzvedne tlapu teď? Hezky. Tak, jo, takže napsal bych si ty symbolické rovnice, já si to nemusím úplně dělat, jo, čili tady mám 2,1, tadyhle mám, tak, takže tadyhle mám P4,2, jo. Je to to místo, které jste mysleli, že jo? No tak, tady mám jednu rovnici, ne 4,2 plus 2,1, druhá rovnice bude jaká? 4,2 je co? 4,3 plus 3,2, ne? Že jo, tady mám 4,3, tak já tam napíšu, ach jo, P3,2. Jo, tak 4,3 plus 3,2 je tady tohle, 4,3 plus 3,2, takže tam to musí být, no a tady mám 4,2, to nevím, no ale 4,1 vím a 2,1 vím, ne? Tady mám 2,1, tady mám 4,1. Tak. Můžeme dál? Je to jasný, doufám, kde jsem ho vzal teda, ten pol P4,2 teďka. A kde jste mysleli, že je? Nahoře? No tam je 3,1, ne? Že jo, tady to máte 2,1 plus 3,2, to je 3,1,
A 4-3 plus 4-1 je taky tady, takže to je 3-1. Jo? Vy jste možná zvyklí, že hledáte vždycky ten pól vůči nějakého tělesa vůči základně. Jo? Což se nejvíc trénuje, protože tam chcete vidět, jako kde ten pól je. Jo? Ale když využijete tu větu o třech pólech, no, tak najdete všechny ty póly. Jo? Relativní, unášivé, všechny. Tak. No a já zůstanu tady u téhle rovnice a teď by se měla obnažit ta krása. Jo? Jo, protože budu dělat v tomhle bodě, tak já ho nazvu nějak, mám ho nechat P4-2, ať v tom máte jasno, nebo ho můžu přejmenovat. Nemám ho přejmenovávat, dobře. Tak, takže V bodu P4-2, 4-1 je V P4-2, 4-2 plus V P4-2, 2-1. To jsem jenom přepsal tu rovnici. Jo, symbolickou, tu základní, do vektorového tvaru pro daný bod a dané pohyby. No jenom, že tenhle člen má sympatickou vlastnost, ne? Ten tam není. Že jo, protože to je definice toho pólu. Jo, v pólu P4-2 je pohyb 4-2 nulový, čili toto je nula. A tím pádem VP42 41 je to stejný co VP42 21. Takže já mám rovnou výsledek. Je to jasný? Mám rovnou výsledek. Když to bude nějaký šílený mechanismus, tak vám bude dlouho trvat, než najdete ten pól, ale jakmile ho najdete, no tak potom rovnou máte výsledek v těch rychlostech. Jo? To je krása té metody. Tak, vědí to všichni, doufám. Jo? Tak omega 2,1 jde takhle doleva, to znamená, že 2,1, tady toto znám komplet, ne? To je omega krát tahle vzdálenost, šup, jo? A tohle je VP4221, jo, velikost je teda omega 2,1 krát P2,1 P4,2. No ale rovnou je to stejný, tak to ani nemůžu namalovat, protože to bych maloval přes sebe, jako tohlensto. Jo? Takže já mám rovnou výsledek a když bych chtěl omega 4,1, no tak jenom vydělím tenhle vektor, touhle vzdáleností, že jo? Čili omega 4,1 je VP4241 lomeno P41, P42. Jo? Vzdálenost od tohohle bodu k tomuhle bodu. Takže když budete potřebovat rychle zjistit ten pohyb, to znamená rychlost, tak tady tahle metoda je na to úplně boží. Tak. Proč to není boží na zrychlení? Já to jenom naznačím, jo? To prostě na to zrychlení to prostě nepoužívejte, jo? Když si napíšu tu rovnici pro zrychlení, jenom to opíšu, tak dostanu VP4-2-4, ale kecám, A, to je A, jo? A se rovná AP4-2-4-2 plus AP4-2-2-1 plus AP4-2 Coriolis. Tak Coriolis bude lehkej, ne? Proč? Musíte křičet. Protože rychlost 4,2 je 0, to znamená, že Coriolis je 0. Kdo neví proč, tak se tam napíše, protože relativní rychlost je nulová. 2,1 znám komplet, tak to vypadá zatím dobře.
Tak, 4.1 má normálovou tečnou složku, normála, umím, tady mám jednu neznámou, tak to vypadá stále lépe a lépe. No právě. 4.2. Prosím vás, 4.2, zdánlivě nevím, kde je. Já to vím a i vám to prozradím, kde to je. Já vím směr, takže řešitelný to je, jo? Ale ten směr, tady tenhle ten, a teď přijde ta škaredá věc, je kolmý na tečnu polodí. Jo? No, no to zase není nějaký hardcore, ne? Jo, je to kolmý na tečnu polodí. To znamená, že já musím najít tečnu polodí. Není to to stejný, jak když třeba tím bobiliérem hledáte střed křivosti. Že jo, je to jenom ta první fáze, protože o střed křivosti vám nejde, jde vám jenom o to najít tu tečnu polodí, takže ono to není zas tak strašný. Mám to ukázat jenom tak jako, co, pro? Ano, protože když bych si to rozepsal, tak je to, že jo, 2 omega unášivá krát V P42 relativní. Omega unášivá je která? To je omega 2,1, ta není nulová, ale VP42 relativní je 4,2. Tohle je nula a tudíž tohle je taky nula. Jo? Tak. Jenom pro zájemce, ostatní si to nemusíte si to ani psát, já to jenom tady načmárám. Tak, že jo, spojím body, jo, teďka mám tohle, to jsou body, tohle to jsou středy, takže spojím body, spojím středy, mám osu kolineace, jo, od normály, stejný úhel, mám tečnu polodí a mám ten směr, takže ono to není zas tak těžký, jo. Ono to není zas tak těžký. Jo, ještě jednou, spojím body, spojím středy, mám bod osy kolineace, jo, to je takový to L. Tady mám pak osu kolineace, to je tady tohle, jo, spojím to s pólem a od normály jednoho bodu k ose je od normály druhého bodu k tečně polodí, jo, bobiliérem. Kdybyste chtěli Hartmannem, tak tam musíte zavést ty rychlosti, bylo by to delší, jo. Že jo, museli byste navíc zjistit, jo, kde je ta polová rychlost, protože ona leží na tečně polodí, takže by to bylo zbytečně složitý. Jo, tady je ten bobiliér lepší. Tak, dotazy k polové metodě? Nejsou. Můžeme dál. Super. Tak, takže postoupíme k těm metodám početním. Jo, početní metody. Tak, ty početní metody. A začneme tou jedinou, která je intuitivní. Jo? Je tam jenom jedna, která je taková normální. A to se říká trigonometrická. Takže trigonometrická metoda. Tak. Podstata té metody je, nebo obecně u těch početních metod vždycky napřed řeším úlohu polohy, a rychlosti a zrychlení pak získám derivací. Jo? A otázkou je vždycky, jak tu úlohu polohy, tu rovnici, která mě vyjadřuje polohu, jak ji dostanu. Jo? A my si ukážeme tři způsoby. Ten první je ta trigonometrická, kde to prostě uděláte z té základní geometrie, sinus, kosinus, jo? Potom vektorovou, která je docela ještě taková pochopitelná, a pak maticovou, kde potřebujete mít určitou úroveň abstrakce, abyste dali dohromady ty matice, ale není to zase takový hardcore. Jo? Tak, takže trigonometrická definice té metody, nebo podstata metody. Tak, můžu?
Takže na mechanismus pohlížíme jako na trigonometrický útvar, a získáme rovnici úlohy polohy. A získáme rovnici úlohy polohy ve tvaru Q výstupní je funkcí Q vstupní a konstanty. A získám rovnici úlohy polohy tady v tom tvaru, jo? Q výstupní je funkcí Q vstupní a nějakých konstant. Prosím vás, to Q, doufám, že jste se s tím už někdy setkali, je zobecněná souřadnice. Slyšeli jste to někdy? Tak někdo kývá, někdo nekývá. Jo, tohle je zobecněná souřadnice. Jo, to znamená, že to může zahrnovat jak délky nebo vzdálenosti, tak úhly. To jste museli někde slyšet, ne? Ve statice už určitě. Ne. A jsem zvědavý, co mě pak napíšete do ankety na poslední přednášce. No, uvidíme. Tak, zobecněná souřadnice, jo? Čili je to, já nevím, x, jo? Nebo fi. A teď to může být jako x nebo y, nebo nějaký jako zobecněný x, který nekouká v ose x, ale kouká někde jinde, tak už to pak není x. Jo, je to nějaká, jsou to buď to délky nebo úhly. A obdobně, prosím vás, ta zobecněná souřadnice může samozřejmě mít časovou derivaci, jednu nebo druhou. Jo? Pak to odpovídá čemu? No, rychlosti bodu, zrychlení bodu, úhlové rychlosti tělesa, úhlovému zrychlení tělesa. No? Tak. Tak. No a takže tohle je ta rovnice úlohy polohy a pokračuje podstata té metody rychlosti a zrychlení získám derivací této rovnice. To je celý. Rychlosti a zrychlení získám derivací rovnice úlohy polohy. Jak je derivace, prosím tě? A druhá derivace? Já to vidím. A když je to derivace podle času? Jo, tak tam explicitně řekneš, podle čeho to je. Jo, rozumím. To je dobrý. Tak. A použití. Náhodou na něco je to úplně boží, ta znakovka. Třeba sférický pohyb, ten bude příští přednášku. Jestli můžu poprosit ještě jednou ukázat sférický pohyb. Tam je jako vidět, co to je. Jo, to je úplně neuvěřitelný. Tak, použití té metody, tak je vhodná, prosím vás, pro jednodušší mechanismy. Je vhodná pro jednodušší mechanismy a jako jediná z těch počtářských metod je intuitivní. A jinak má všechny jejich výhody, to znamená, jo, je přesná, no, to je celý vlastně. Tak, mělo by to být jasný na příkladu, takže ukažme si tady takový jednoduchý příklad, jo. Jak to vlastně funguje. Tak, mějme třeba to na malou takhle. Pozor, nakreslete si to tak, ono je to jedno, ale aby se nám to s nás odvozovalo, aby tady ta linie procházela tím tou vazbou rotační, jo?
Můžete si pak za domácí úlohu zkusit to spočítat, když tomu tak nebude, jo? Ono to zase nebude o tolik složitější. Tak, těleso 2, těleso 3, těleso 4. Dáno bude pohyb tělesa 2. Rozměry, takže tady to bude, dejme tomu R, tady to bude třeba L. No a neznámé budou pohyb tělesa 4. Jo, čili poloha, rychlost, zrychlení. Tak, já počkám, až to napíšete a nakreslíte, abyste to mohli sledovat i nějak vnitřně. A jo, to stihnem. Tak, můžem? Takže, co je podstatou té metody? Já si musím vyjádřit to, co chci, v závislosti na tom, co vím. Jo? A vyjádřit si to jako funkci. Co chci? Já chci vidět, jak se mě hýbe těleso 4. Na začátku dělám úlohu polohy. Jo? To znamená, že si musím vyjádřit tu polohu nějak, nějakým parametrem, jo? Nějakou proměnou. Což bude asi co? No tak zavedu tam nějaký souřadný systém, třeba tady, xy. To znamená, že to, co budu chtít zjistit, je co? To je x, 4, 1. Ne? To je odsuď sem. Jo? A já potřebuji zjistit, kolik to je. A na základě čeho to budu zjišťovat? Na základě toho, co vím. Což jsou rozměry. A musím vědět počáteční, mám zadaný pohyb tělesa 2, čili počáteční hodnotu tady toho natočení tělesa 2. Jo? Čili tady si udělejme nějaký úhel fi. A teď si to vyjádřím jenom z té geometrie. Jo? Takže že jo, když si to tady takhle rozdělím, no tak je to, tahle vzdálenost je tenhle kousek plus tenhle kousek, že jo? No, tak si tady nahodím nějaký úhel psí a vím, že je to R kosinus fi plus L kosinus psí. Kde to fi, prosím vás, je nějaký fi 2, 1. Jo, to je dáno. A stejně tak musí být dán jeho časové derivace. To je to, co mám zadaný. Tak. No a teďka se podívám, jestli už to můžu jako vyřešit, tu rovnici, ne? No tak, R je konstanta, fi je zadaný, L je konstanta, psi je funkce času. A zjevně bude nějakým způsobem závislé na tom, na té geometrii, na tom fi. Jo? Tak jak by, jo? Kdo má nějaký nápad, jak bychom si to mohli vyjádřit? No tak, že jo, tato vzdálenost musí být stejná pro těleso 2 i pro těleso 3, ne? Protože když by nebyla, tak se to tady ulomilo. Jo? Či když si napíšu, že R sinus fi je L sinus psi, no tak odsud si můžu vyjádřit to psí v závislosti na fi. Pak to dosadím semka a mám rovnici. Jo? A mechanik, když má rovnici, tak se usmívá jak telátko, protože všechno je, má vyřešený. Jo? Tak. Uměli byste to, nebo to mám ukázat? Kdo by to uměl? No, nemnoho, nemnoho. Ach jo, no nic, tak pro čtyřkaře, jo, začnem. Takže sinus psi je co? No to je R ku L sinus fi, ne? Teď já potřebuji kosinus. Takže jo, sinus něčeho na druhou plus kosinus něčeho na druhou je
jednička. Takže když potřebuju ten kosinus, tak dostanu, že kosinus psi je odmocněná z 1 minus r na druhou lomeno l na druhou sinus na druhou fi. Ne, tohle to šupnu semka a dostanu, že x 4 1 je r kosinus fi plus l krát odmocněná z 1 minus r na druhou lomeno l na druhou sinus na druhou fi. A mám tu funkci. Proč? Protože tady, když se na to podíváte, tak jediný, co je tam jako proměny časově, je to fi a to mám zadaný a zbytek jsou všechno konstanty. Čili tahle ta funkce je tahle funkce. Jo? Takže když tam dosadím, tak dostanu to číslo. Kolik to teda je? Kde to je? To těleso 4. Jo? Dostanu prostě číslo. Jak získám rychlost a zrychlení? No tím, že to zderivuju. Jo? Tak. Uznávám, že tohle není ten nejkrásnější funkční vztah pro derivace, ale derivovat umíte, ne? To je prostě jenom pracné. Jo? Takže když bych chtěl V4,1, no tak je to co? Tak je to dx4,1 podle dt, což bude co? No tak to bude nějaký tady minus r sinus fi krát fi s tečkou plus šmaria. 1 lomeno nebo lko krát 1 lomeno nebo bůh ví co lomeno 1 minus r na druhou lomeno l na druhou sinus na druhou fi. Teďka tady bude dvakrát to stejný, ne? Takže tady, jo, tady budu mít polovinu, ty poloviny se zkrátí, tak to dám rovnou do prčic. Ale zostane mě tam co? Zostane mě tam to r na druhou, lomeno l na druhou, sinus, fi, teď musím ještě, takže to bude, ne, bude to plus, takže tam bude ještě kosinus fi a ještě tam bude fi s tečkou. Takhle nějak, jo? Plus, minus, to umíte. Prostě to zderivujete, jo? A 4,1, no tak to je derivace tohohle, jo? Či dostaneme toto, jo? Složitý výraz, jo, vy to nevidíte. Ale bylo by to prostě jenom pracný, jo? No tak tady to by ještě šlo, ale už je to jako součin, ne? Takže byste to museli derivovat jako součin. A tady to je blbý, ne? Protože tady máte podíl, pak tam budete muset ještě derivovat ten vršek, spodek, teďka ten spodek, to je ta odmocnina, jo? Čili ten výraz bude takový nechutný. Ale je to jenom práce, jo? Na tom není nic, na to nepotřebujete být nějací geniové, jo? Tam na tom není nic tvůrčího, prostě jenom derivujete, až se z vás kouří. Dotazy? Nejsou. Tak, 41. No, dobrý, dobrý. Křičte ale, jste hrozně daleko. Slyším každé třetí slovo. Ne, tak to zvládnete, ne, křičet, tak prostě zkuste, jakože mě nenávidíte a křičíte na mě, zkuste to. Není mě to úplně jasný, jak byste to udělal. Tak to zkuste a pošlete mě to mailem. Jo, víte co, jako vyjádřit se to asi dá všelijak, jo? Tady to je první, co mě napadlo, tak je možný, že by to nějak šlo jinak, ale já úplně nevím, jak bych to tam... Jako
semka. Jo. No asi jo, protože tohle je vlastně obecný tvar pro ten arkus sinus, ne? To se dá jako napsat různě. A přemýšlím, jestli byste ušetřil na těch derivacích. Moc ne, ne? Kdo umí zderivovat arkus sinus? Tak vidíte, jo, šlo by to, ale nedělejte to. Tak, no, podívejte, jako stejně dostanete relativně složitý výraz, jo, protože ono to prostě je závislý na mnoha věcech, jo. Ale zase to máte jako funkci, takže když s tím kousek popojedete, tak to furt platí, že jo, to furt jako funguje. Že jo, když to vyřešíte pomocí Coriolisovy metody, no tak dostanete v daném časovém okamžiku, kde máte jaký rychlosti zrychlení, jo. Tady tohle dostanete předpis funkční, který vám bude fungovat furt. Jo? Jo. Prosím vás, vědí všichni, co je tady to fístečko, doufám. Kde to vezmete? Tak, je to zadaný, jo? Tohle je ta omega 2,1, která je zadaná. Tady pak dostanete, že jo, fi se dvěma tečkama, takže tady fi se dvěma tečkama je alfa 2,1. Jo? Samozřejmě znamínko je prostě clockwise, anti-clockwise podle toho, na kterou to jde stranu. Tak, trigonometrická metoda jasná. Jo, tak když to bude něco složitýho, tak si to vyjádříte, ale už tahle funkce bude nějaký hnusík, jo, takže zase bude to fungovat, ale když ten mechanismus bude složitý, tak tohle to bude hodně škaredý a tím pádem, jo, vidíte, že už toto, že to je celkem stupidní mechanismus, ale už tohle, když pokud budete derivovat, tak je docela velký, jo, tady se tam snadno udělá chyba. Tak jestli nejsou dotazy, tak teďka ty dvě královské metody, jo, vektorová, maticová. Tak, začneme. Tak si napište, vektorová metoda. Vektorová metoda. Tak, podstata. Diktuju. Kinematické schéma mechanismu. Popíšeme jedním nebo více mnohoúhelníky. Jestli jedním nebo více, vám vysvětlím za chvilku. Jedním nebo více mnohoúhelníky. Jejich strany považujeme za vektory. Jejich strany považujeme za vektory. A pro obrazec platí vektorová rovnice. A pro obrazec, jo, pro ten mnohoúhelník, platí vektorová rovnice, tady tahle stá, čili suma těch vektorů je rovna nule. Mělo být takhle. Vektorovou rovnici přepíšeme do složek. Rychlost a zrychlení získáme derivací podle času. Vektorovou rovnici přepíšeme do složek. Rychlost a zrychlení získáme derivací podle času. Tak. Důležitá poznámka jedna.
Já to zase není vidět, tyjo. To nejde zazoomovat. A ono by to ale šlo zazoomovat jako ručně, teď mě napadá. Pomocí jednoduché geometrie. Aha. Vítězství člověka nad hmotou. Tak, důležitá poznámka jedna. Pracujeme v absolutních souřadnicích. Absolutní souřadnice. Důležitá poznámka dva. Úhly jsou vždy v kladném směru. Úhly jsou vždy v kladném směru. A důležitá poznámka tři. Ta se týká toho, jak vlastně vyrobím ten mnohoúhelník, jo? Takže vrcholy mnohoúhelníka volíme. Vrcholy mnohoúhelníka volíme. Ve středech rotačních kinematických dvojic. Jo, jenom RKD si tam napište, ať to nepíšete příliš dlouho. Ve středech rotačních kinematických dvojic, na osách posuvných kinematických dvojic, a ve význačných bodech obecných kinematických dvojic. A ve význačných bodech obecných kinematických dvojic. Obecných kinematických dvojic. Tak, jo, čili my obecně budeme mít takovýhle mnohoúhelník nějaký. Tady bude L1, tady bude L2, tady bude L3, až prostě Bůh ví co, až tady bude LN. No a musí mě platit, že všechny ty, ten mnohoúhelník je uzavřený, to znamená, že suma těch vektorů je rovna nule. Jo? Čili když to budu chtít, jo? Takže suma Li je rovno nule, kde i je 1 až n, a když to budu přepisovat do složek, no tak dostanu rovnou co? Rovnou dostanu tu úlohu polohy, jo? Protože každý ten vektor má nějakou délku a nějak tam je, jo? Pod nějakým úhlem. A ty úhly, jsem říkal, to byla DP2, jsou vždycky v kladném směru a pracují v absolutních souřadnicích. Čili tohle, jo, je φ1. Tohle je φ2. Tohle je φ3. Tohle je φ4 a tak dál. Jo? To znamená, že dostanu dvě sumační rovnice algebraické. Jo, dostanu, že ve složkách, no tak je to Li kosinus φi je rovno nule, kde i je 1 až n. A v y dostanu, že suma Li sinus φi je rovná nule, kde i je 1 až n. Jo? Čili má mechanismus, nahradím ho hromádkou vektorů, které jsou uzavřený, platím je, že jejich suma je rovna nule, předělám to do složek a mám rovnou rovnici polohy. Jo? Mám rovnou rovnici polohy. Blbý je, že kdo jste matematik, no takže to jsou transcendentní rovnice, pokud tam nějaký fi neznám. Víte, co jsou transcendentní rovnice?
argument goniometrické funkce je neznámá. Jo? A když je ta rovnice trochu složitější, než jakože kosinus fi je 5, tak se to blbě řeší analyticky. Jo? Takže většinou se to řeší numericky, ty transcendentní rovnice. Ale je to prostě rovnice. Jo? Inženýr udá rovnici a dá ji těm matematikům. Jo? Vaším úkolem je udlat rovnici. Tak. No, to znamená, že rychlosti budou vypadat jak? No tak Vx je co? No suma Li s tečkou kosinus fi i minus suma Li kosinus fi kecám sinus, že jo, derivace sinu, kosinu je sinus, sinus fi i s tečkou, kde i je 1 až n, i je 1 až n rovná se 0, stejně tak Vy, potom bude suma Li s tečkou sinus fi i plus suma Li kosinus fi i krát fi i s tečkou, i je 1 až n, i je 1 až n, a rovná se to 0. No a ax bude, ježišmarja, no, suma Li se dvěma tečkama kosinus fi i minus suma Li sinus fi i s tečkou, Li s tečkou, a což je tady dvakrát, takže dvakrát, a minus suma Li, ty vole, kosinus fi i krát fi i s tečkou, minus suma Li, sinus fi i, fi i se dvěma tečkama je rovno 0 a v a y to bude suma Li se dvěma tečkama sinus fi i plus suma Li s tečkou kosinus fi i s tečkou, teď zase je to tam dvakrát, minus suma Li, a jo, tohle už jsem udělal, takže sinus fi i s tečkou plus suma Li kosinus fi i se dvěma tečkama je rovno 0. Jo, kde všude, prosím vás, v těch sumách mám i je 1 až n. Tak. Zkuste si to pěkně zderivovat sami, já jsem to udělal takhle rychle, protože se musím vyčůrat. No, prosím vás, ve spoustě případů samozřejmě některý z těch členů budou nuly, jo? Protože když budete mít třeba dvě rotační vazby, no tak délka, to L-ko, bude nulový, jo? Tím pádem vám odpadne třeba tenhle člen, no a oba tady tyhle ty dva, jo? Takže ono to nebude tak strašný. Tak, ukažme si na příkladu, jo? Můžu to oddělat. Tak, udělejme si teda, no a tak já nevím, co bych mohl pro vás udělat, abyste to líp viděli. Tak mám zhasnout tady? Jo, to ono tam teď nic není. A tak... Jo, dvojka, trojka, čtverka. Tak. L1, L2, L3, L1, L2, L3, L4. Jo? Tak, úhly budou Φ1, Φ2, Φ3, Φ4. Je to líp vidět, nebo ne? Není?
to je prostě, tak nevím, můžu to ještě zkusit zoomnout, teda zase zpátky. Lepší? Tak musíte jít dopředu asi, nebo nevím, co pro vás ještě můžu udělat. No není to nějaký načmáraný, ne? Je to krásně poznat. Tak. No a tím pádem ta rovnice úlohy polohy, že musím tam mít zadaný, co teda vím a co nevím. Jo? Takže tady dejme tomu, že budu mít dáno, zase dáno pohyb tělesa 2 a chci pohyb tělesa 4. Jo? Takže když si to rozepíšu, když si vezmu ten předchozí vztah, tak dostanu co v xu? Suma li cosinus fi i je 0, kde i je 1 až 4, a v ypsilonu mám suma li sinus fi i je 0, kde i je 1 až 4. Jo? No a když se na to podíváte, tak L1 až L4 znám. Jo, znám geometrii. Fi 1 je 180. To bude furt 180. Jo? Fi 2, to je tady, tak to mám zadaný. Protože znám pohyb tělesa 2. Zadáno. No a neznáme nezávislé parametry, tím pádem jsou φ3, φ4. Jo? Takže dostanu co? Dostanu soustavu dvou transcendentních rovnic, ve kterých mám dvě neznámé, takže to vyřeším. Jo, jsou to prostě to soustava dvou algebraických rovnic a dvou neznámých. Tak. Když se podívám na rychlost. Stíháte? Výborně. Tak. Takže když si tam vemu zpátky tady prostě ten strašidelný papír, jo, tak to mám tady Vx, Vy. No tak tohle je nula, ne? Protože derivace li s tečkou, nebo li s tečkou, je nula, že jo? Protože ty lka jsou všechny furt konstantní. Takže tohle z toho mě úplně odpadne a zbyde mě tam toto, čili v tom xu dostanu minus suma li sinus fi i s tečkou rovná se nule, kde zase i je 1 až 4 a v ypsilonu je to podobný, zase tam zůstane jenom ten druhý člen, jo? Či dostanu sumu li cosinus fi i s tečkou je 0, kde i je 1 až n. Takže dostanu zase soustavu dvou rovnic. A v nich lka a fíčka už vím z minula. Jo? To jsou prostě čísla, které tam jenom dosadím. Fi 1 s tečkou je, no, kolik to je? Je to 0. Vědí všichni proč? Super. Fi 2 s tečkou je omega 2 1. To je zadáno. To znamená, že neznáme nezávislé parametry jsou fi 3 s tečkou a fi 4 s tečkou. No ale tím pádem, prosím vás, tohle z toho už je soustava lineárních rovnic o dvou neznámých. Jo? To řešíte dosazením prostě. Tam dostanete 5 plus 7 plus 3 fi rovná se 0. Jo? Tak to zvládne každý. Jo?
A u těch zrychlení je to to stejný, jenom nám ta rovnice nakyne, ale zase tam budeme už všechno vědět z těch předchozích kroků. Jo, já to radši tady opíšu teda, čili AX, AY. Takže v X, když se podíváte na ten původní papyrus, tak L se dvěma tečkama je 0, L s tečkou je 0, čili ty první dva členy odpadnou úplně a zůstane mě tam minus suma LI kosinus phi I s tečkou na druhou minus suma LI sinus phi I se dvěma tečkama je rovna 0, kde I je 1 až 4, I je 1 až 4 a tady to dopadne úplně stejně, akorát tady bude mínusko a sinus phi I s tečkou na druhou plus suma LI, tady bude kosinus phi I s tečkou a s druhou tečkou je rovno 0, I je od jedničky do 4. No a tady zase všechny ty LIčka už vím, phi vím, kosinus phi vím, sinus phi s tečkou vím. Takže když se nad tím zamyslíte, jak tady tohle 100, to bude prostě jedno číslo. Jo? Tohle 100 je jedno číslo. Tady celý tenhle ten kus bude zase číslo a co? No phi 1 se dvěma tečkama je 0, phi 2 se dvěma tečkama je alfa 2, 1, což je zadáno. A neznámé nezávislé parametry tím pádem jsou phi 3 se dvěma tečkama a phi 4 se dvěma tečkama. No to je to, co chci spočítat. Tak. Dobrý? Tak, než se dostaneme k té maticové metodě, tak ještě, jak to teda bude, když to bude složený kinematický řetězec? Kdo si pamatuje, co to znamená? Aspoň jeden člen má aspoň tři a více vazeb. Jo? Jakmile je to složený kinematický řetězec, tak vám tam nestačí jeden N úhelník, ale musí jich tam být víc. Jo? To, kolik jich je, křičte. To jo. Ukážem si, jo, ne, abyste měli aspoň jednu posuvku. Tam to jde řešit totiž více způsoby, jo, protože u té posuvky se vám mění ty vzdálenosti, ale nemusí se vám měnit úhel, když si šikovně navolíte, že jo, ten, jako ten N-úhelník, jo. To ukážu za chviličku. Teďka bych potřeboval, jestli je jasný všem, jako tady tenhle ten postup. Jo? Dobrý. Takže složené kinematické řetězce vektorovou metodou. Jo? Složené kinematické řetězce vektorovou metodou. Takže udělejme si tam složený kinematický řetězec, jo? Třeba takhle. Jo, těleso 2, těleso 3, těleso 4, těleso 5, těleso 6. Dáno bude 2, 1. Chceme 6, 1. To je šestka, jo? Jo. Tak.
kolik jich má být, těch n úhelníků, nám říká vztah, který si nepamatuju, respektive kolik nejméně jich má být. Vy tam jich můžete udělat víc a pak dostanete rovnice, které budou lineárně závislé. Takže když uděláte víc, tak se nic nestane. Ale ten počet je d minus n plus 1. Tohle je počet mnohoúhelníků, kde d je počet kinematických dvojic a n je počet členů toho mechanismu. Jo, čili tady mám 7 minus 6 plus 1 je 2. Jo, takže potřebuji minimálně 2 ty n úhelníky. Tak. Takže udělám si jeden. L1, L2, L3, L4 a udělám si druhý. A teďka ten druhý, protože tady mám tu posuvku, můžu udělat všelijak, jo? Tak jedna z možností bude, že ho uděláme třeba takhle. Šup, šup, šup a šup. L5, L6, L7 a L8. Tak. Pořádně platí, prosím vás, že zase musí platit, že oranžová rovnice, suma LI je 0. A současně musí platit, že suma LI je 0. Jo? Kde tady je to? I je 1 až 4. A tady je Ičko 5 až 8. Hnedka vysvětlím. Tak. Jakmile tam máte tu posuvku, tak máte spoustu možností, jak to udělat. Když jsou tam samý kdyby tam byly samé rotační vazby, jak jsme to měli v předchozím příkladu u toho čtyřkloubáku, no tak tam nedává smysl dávat ty vektory, jo, ty koncové body kamkoliv jinam, než do těch rotačních vazeb. Tady ale je situace jiná. Jo? Proč? Protože, když se podíváte, jak to těleso 6 se vám takhle hýbe, jo? Já jsem mohl klidně udělat to, že bych vzal, že místo L7 a L8 bych tam dal rovnou tady takhle z L7 jenom. A nic dalšího by tam nebylo. Jo? To bych klidně mohl udělat. Tak. Ale když bych chtěl vědět, jak se mě hejbe ta šestka vůči základně, tak bych to musel dopočítávat tady z tohohle vektoru. Že jo? Jo? Z jeho xové a yové složky. Já to tam pak budu mít, jo, protože to mám rozepsaný do těch xových a yových složek, jo, takže by to nebyl zase takovej drobek. Ale když to uděláte takto, tak ta poloha té šestky vám rovnou odpovídá tomu vektoru L8. Jo? A vlastně přidali jste si tam o jedno L navíc, ale přibyla vám tam neznámá, no nepřibyla, ne? Protože úhel u L7 je furt stejnej, čili to je konstanta, jo, furt to bude těch 3 poloviny pi, a tady
u L8 to bude pořád pi. Jo? Navíc u té L7 ta vzdálenost je taky furt stejná, ne? Jo? Takže vy jste si tady touhle s tou jednoduchou fintou pomohli, aby se vám snadno určovalo to, co chcete spočítat, což je poloha toho tělesa 6. Jo? Ale když by vás to nenapadlo, může se stát, jo, člověk nervózní, málo cukru, jo, venku prší, nevím, něco, a dáli byste si tam tady tenhle ten vektor, no tak se nic neděje, protože tomuhle vektoru se bude měnit jak úhel, tak vzdálenost, což vypadá, že tam přibyla neznámá. Ale to není pravda, ne? Protože to bude na sobě závislý. Ta změna úhlu a změna vzdálenosti. Jo? Čili tam furt tam bude jenom jedna neznámá. Tak, když se podíváme na to, jak to tady je, já to nebudu už rozepisovat, protože bychom dostali dlouhou nudli, která vám nic neřekne, bude furt L a Fi. Jo? Tak, tady u téhle rovnice mám L1 až L4 jsou konstanty, to je podobný. Fi1 je konstanta. Fi2 je dáno. A Fi3 a Fi4 jsou neznámé nezávislé parametry. U téhle rovnice to bude jinak, ne? Tady mám L5 je konstanta, L6 je konstanta, L7 je konstanta, čili L5 až L7 jsou konstanty. Fi5 je závislý na Fi4. Takže L8, nevím, a Fi6, nevím. Protože Fi7 a Fi8 jsou konstanty. Takže tohle jsou neznámé nezávislé parametry a já mám dvě rovnice. Vektorové, čili mám čtyři rovnice algebraické a mám čtyři neznámé. Jasný? Tak. Doufám, že vás napadne, že tam musí být vazba mezi těma rovnicema, jo? Když bychom, já to nechci tam psát, tak já vám to nakreslím a pak hned ten papír zapálím, jo? A kdo se dívá na stream, tak se nedívejte teďka. Kdybych udělal ten druhý n-úhelník třeba takhle, jo, tak mohl bych tohle, no mohl, jo. A šlo by to vyřešit, nešlo. Protože bych tam neměl žádnou vazbu mezi tady tou první sadou rovnic a tou druhou sadou rovnic, takže ono by vám to vyšlo potom při tom základním rozboru, by vám vyšlo, jo, já tady napíšu, fuj, jo. Takže by vám vyšlo, že tam máte příliš mnoho neznámých. Jo? Tak, dotazy k vektorové metodě, já to jdu tady hned oddělat. Dotazy k vektorové metodě. Nejsou. Super. Kolik máme času? Málo. Celý den a já učím potom. Já mám další přednášku. No, to nejsou jenom erasmáci. Nějak tam přibývá. Mě teďka i do různých mých předmětů začíná chodit nějak lidi, kteří tam ani nemají bejt. A nevím proč. Já se je snažím odradit a nejde mi to. Maticová metoda. Tak, maticová metoda. Maticová metoda. Tak, podstata.
Tak. Popíšeme mechanismus pomocí vektorových veličin. To zní divně, ne? Je to maticová metoda. A my popíšeme mechanismus pomocí vektorových veličin. Kde pro průměty do os, využijeme ortogonálních transformací. Do závorky přednáška číslo 2. Kde pro průměty do os využijeme ortogonálních transformací. Důležitá poznámka 1. Pracujeme v relativních souřadnicích. Tak, použití. Metoda je přesná, vhodná na jakékoliv mechanismy. Je snadno algoritmizovatelná. A je zcela neintuitivní. Tak. A jestli si pamatujete, jak jsme dělali třeba ORP, tady mám bod A, tady mám X1, Y1, tady mám nějaký X2, Y2, tadyhle budu mít nějaký úhel Fi a budu tam mít nějaký bod B. Jo? Takový to RB je RA plus RBA. Tak když to budu chtít vyjádřit, jo, tady mám prostě těleso 2, jo, moje brambora, bod B vůči bramboře je nehybný, jo, ORP. Pro složený pohyb už jsme si to odvozovali, tak to nebudu dělat znova. Tak. Takže, když si tohle z toho budu chtít vyjádřit v maticovém tvaru, že jo, já bych si to mohl rozepsat tady tu vektorovou rovnici do těch skalárních rovnic, do těch normálních algebraických rovnic, ale vy už jste drsoni, jo, a použijete ortogonální transformace, čili si to vyjádříte v maticovém tvaru, čili RB v jedničce je pro vás co? Je to poloha tohohle bodu, to znamená RA v jedničce plus C2,1 R, B ve dvojce. Jo? A tohle jsou prosím vás ty relativní souřadnice, protože vy si vyjadřujete polohu toho bodu B vůči počátku souřadného systému, který někde se hejbe, jo? Přes relativní polohu. To znamená, že tohle jsou ty vaše souřadnice. Jo? Tohle jsou ty, kdybych po vás chtěl, abyste mě napsali, co je v tom RB2, tak vědí všichni, co to je. Jo? Je to odsuď sem a odsuď sem. Jo? Tak. A jakmile mám vyjádřenou tu polohu nějakého bodu v tom maticovém tvaru, tak zase rychlost a zrychlení dostávám pomocí časových derivací. A krása té maticové metody spočívá v tom, že ty časové derivace tady v tomhle případě se přetransformují na násobení. Jo, pamatujete si, ne, z těch ortogonálních transformací. Když bych chtěl rychlost, tak V, B v jedničce je V a v jedničce plus derivace C, což bude omega 2,1 C2,1 R, B ve dvojce plus tahle derivace, ale když je to ORP, tak tenhle vektor je konstantní, jo, ta matice je konstantní, čili její časová derivace je nulová, nebudu to tam ani psát.
Jo? Tak, takže my tady nahrazujeme ty časové derivace násobením. Tak, jo, takže tady tahle matice je matice úhlových rychlostí, jo, tady tohle je ta transformační matice, jo, čili to je takovej ten kosinus fi, minus sinus fi, sinus fi, kosinus fi, 0, 0, 1, 0, 0, 1, ve 2D, jo, tak, Ačko, nebudu tam psát, to snad, nemusím tam psát, jak vypadá A. Jo, to jsme dělali v těch ortogonálních transformacích. Co se ale používá často, tak je takzvaná rozšířená transformační matice. Matice T. Jo? Tady to můžeme přeskočit. Tak, kde? Tady ta transformační matice T2.1 je, prosím vás, složená matice, ve které je schovaný jak ta původní transformační matice, to Cčko, takže já tady napíšu jenom symbolicky jako C2.1. A tady budu mít tu polohu tohohle bodu. Jo? Či tady bude R, já nevím, O2, nebo v tomhle případě by to bylo to Ačko, jo, v jedničce. Tady jednička, tady je nula. Tak, potom ta poloha se označuje, jo, tady RB v jedničce se dělá takhle s pruhem, jo, protože tady ta matice je taková větší, tak tam budu mít, že to je tahle transformační matice, 2,1 krát R B ve dvojce s pruhem. A tady ty rozšířené matice, prosím vás, jsou, tady mají jedničku prostě, jo. Finta je v tom, že vlastně tady ty součty, jo, že tu translaci strčíte rovnou do toho. Jo? Máte tam jenom jednu operaci maticovou, to je celý. Jakoby pro pochopení, ta maticová metoda je natolik neintuitivní, že už to nevadí, jo? Protože to stejně nevíte, Bůh ví, co v těch maticích je. Jo? Takže když si uděláte rozšířenou matici, kde máte vlastně tu rotaci a máte tam tu translaci a máte to všechno v jednom, jo? No tak když to počítáte reálně na tom komplu, no tak ušetříte ty operace, jo? Protože to děláte rovnou. Tak. Jo? Takže vlastně jediné, co je potřeba, když budete dělat nějaký konkrétní příklad, tak je nahodit si tam jednotlivé dílčí, ty lokální souřadné systémy, podle toho, jak ten mechanismus vypadá, jo? A potom to můžete sestavovat ty matice jako kuchařku, prostě budete je psát furt dál. Jo? A jediná nepříjemnost je, když máte uzavřený kinematický řetězec. Jo? Tak napřed si udělejme nějaký příklad na ten otevřený. Pamatujete si ještě, co je otevřený a co je uzavřený? Jo, ten otevřený, ten někde čouhá, to je to rameno robotický. A ten uzavřený je třeba čtyřkloubák, prostě na jednom koncu je to přidlaný na zem a na druhém koncu taky. Jo? Tak, takže příklad. Příklad. Tak. Tak já nevím, budu mě tady takhle. Takový manipulátor, takže otevřený kinematický řetězec, jo? Tak, tady mám nějakou tyčku. Tak jo, takže otevřený kinematický řetězec, který má 2 stupně volnosti. Jo, těleso 2, těleso 3, tady to bude malý A, malý B, malý C. Tady mám bod B. Jo, takže mám
jednoduchý 2D manipulátor, kde tady ta dvojka je prostě svařená takhle ze dvou tyček, jezdí to nahoru dolů, jo? A tady ta trojka se točí tady okolo tohodle. Jo? Tak. Či tadyhle budu mít x1, y1. A teďka, když mám ten otevřený kinematický řetězec, tak já postupně hopsám od počátku k tomu bodu, který chci vyjádřit. Jo? To znamená, že si tam vyrábím postupně, co těleso, to souřadný systém. A jo, ať je jich tam kolik chce. Jenom nám to jako nakyne, ale tak u těch matic je to jedno. Jo? Protože když ty matice násobíte mezi sebou, tak na koncu vám zase vyjde jenom jedna, jo, o tom stejném rozměru. Tak. Čili, tady mám těleso 2, no tak si tam vyrobím druhý souřadný systém. Tak tady ten bude x2 a y1 bude to stejný, co y2. Jo? Či tohle bude nějaký O2. Tak jsou na dvojce, tak popolezu dál, tady mám vazbu, tak si udělám další souřadný systém, jo? Takže tady budu mít X3, tady budu mít Y3 a tady tenhle bod bude O3. No a jak bude vypadat ten bod B, jeho poloha? No tak já co chci? R, B v jedničce. Já chci vědět, kolik to je. To je ta úloha polohy, že jo? No tak je to. Počátek souřadného systému 2. Čili R, O, 2 v jedničce. Plus potřebuju se dostat z trojky do dvojky. Ne, z dvojky do jedničky. 2, 1. R, O, 3 ve dvojce. Plus C, 2, 1. C, 3, 2. R. A teď už tam mám ten bod B. B ve trojce. Jo? A furt se mi to takhle řetězí. Prosím vás, co to znamená tady ta rovnice? To znamená, že hopsám. Odsuď sem, ťap, ťap. Odsuď sem, ťap, ťap. Odsuď sem, ťap, ťap. Jo? Jak kdybych tam měl ty vektory, mám to namalovat radši? Je to jasný nebo ne? Jo, lezu prostě takhle a pak takhle a pak takhle. Až dolezu na konec. Jo? Akorát, že si to vyjadřuju ne pomocí těch vektorů, ale pomocí těch lokálních souřadných systémů. Protože v nich je jasný, kde to je. Jo? Čili jak bude vypadat R, O, 2 v jedničce? No tak xová souřadnice je kolik? Výborně. Ypsilonová je, jak to tady leze nahoru, ne? Čili tady budu mít nějaký, já nevím, x, o, 2. Jo? X, o, 2. Jo, to je, tady mám nějaký motor, ne? Tak tohle je prostě poloha toho pohonu. Tak. Jak bude vypadat C2, 1? No to je transformační matice rotace mezi dvojkou a jedničkou. Když se na to podíváte, moc to nerotuje. Jak bude vypadat ta matice? A vlevo nahoře. Kosinus 0 je. Tak. 1, 0, 0, 1. Jo? Kdo neví, kde se tam vzali tady ty čísla, ať se stydí. Jo? Že jo? Protože to je kosinus fi minus sinus fi sinus fi kosinus fi a kterýho fi, kolik je to fi? To fi je mezi dvojkou a jedničkou, což je 0. Takže kosinus 0 je 1, sinus 0 je 0. Jo? Tak. Další člen. R, O, 3 ve dvojce. To mě říká, kde je tenhle bod v tom souřadném systému 2.
No tak xová je malý a, yová je malý b. C2,1 už tam mám. C3,2. No to je tenhle úhel, že jo? Φ3,2. Takže tady bude kosinus Φ3,2 minus sinus Φ3,2 sinus Φ3,2 a kosinus Φ3,2. Poslední člen, co tam mám, je RB ve trojce. Jo. No a to je, kde je bod B? Na tom těle se 3, takže xová je malý c, yová je 0. Počkejte, do bodu C, bod C tam vůbec není. Jakože bych si tenhle... Ten trojkovej? Ne. Ne. No tak jako můžete to udělat, jo, ale musel byste, protože, že jo, ten střed toho systému by měl být tam, kde se to točí, ne? Takže jak byste pak nadefinoval to fíčko? No kdybyste chtěl pokračovat dál, tak tam dáte další souřadný systém. Jo? Tak tam dáte prostě další. To je... Tady se toho nemusíte bát, jo? Ono vám to akorát pokyne, ale... No, ne. Nelíbí se mně to, ne. Podle mě byste si tam zavedl nějaké hnusíky. A můžeme si to pak zkusit se na to mrknout. Akorát, že já teda pak učím, to je blbý, že mi po té přednášce, že se tady s váma nemůžu pomicat. Ty, už je 13.39. Prčic. Tak víte co, ještě, já vím, že už chcete jít pryč, ale nikam. Když bych chtěl rychlost, jo, VB v jedničce, tak dostanu co? Dostanu tohle, to znamená R O2 v jedničce s tečkou plus C2,1, ale to je konstanta, že jo? Takže to mě vypadne. R O 3 ve dvojce není funkce času, tohle vypadne úplně pryč, jo? Pak mi tam zbyde C2,1, což je konstanta, takže první derivovaná pryč. C3,2, to tam je, takže tam bude C2,1, C3,2 s tečkou, RB ve trojce a C2,1, C3,2, RB ve trojce s tečkou, což je ale zase nula. Jo? Takže mi tam zbyde jenom toto, kde C3,2 s tečkou je omega 3,2 C3,2, a tahle matice je matice, kde jsou ty omegy, jo? To znamená, tady, když budu mít ten motor, jo, tak to Φ3,2 je, jak je ten motor natočený, omega 3,2 je, jak rychle se hejbe, jo? Tak, zrychlení za domácí úlohu. A stejně ještě není konec. Můžu to oddělat? Dobroš. Představte si, že máte nějaký takovýhle manipulátor. Jo? Těleso 2, těleso 3, těleso 4, těleso 5, těleso 6 a chcete tady ten bod. Tak prosím vás, furt je to stejný dokola, jo? To znamená, tady budu mít x1, y1. Tady budu mít x2, Y2. Tady to bude O2, tady budu mít O3, tady budu mít X3, Y3. Tady budu mít X4, Y4. Tadyhle budu mít X5, tady budu mít Y5. Jo? Tady budu mít X6, tady budu mít Y6.
A takhle spovalím furt dál, jo, či dostanu. Tady ten bod bude bod B, takže R, B v jedničce bude R, O, 2 v jedničce plus C, 2, 1, R, O, 3 ve dvojce plus C, 2, 1, C, 3, 2, R, O, 4 ve trojce plus C, 2, 1, C, 3, 2, C, 4, 3, R, O, 5 ve čtyřce plus a tak dál. Jo? Takže vy můžete mít takovou ruku prostě zlomenou na 26 místech a takhle z toho, já se ani nedívám na ten obrázek, prostě to píšu, valím to furt dál a jenom tam dosadíte ty relativní souřadnice vždycky, jo? Že jo, třeba ten poslední člen, tak to bude co? To bude tady R, O, 6 v 5C, což je tady, tak to budou xová bude toto, yová bude tohle, jo? Je to prostě strašně jednoduše se to vyrobí. Tak, nestihli jsme, já nechci přetahovat moc, nestihli jsme složený kinematický řetězec, takže ten si uděláme na začátku příští přednášky. Tečka.